A nyní, dámy a pánové, jistě se stejnou radostí jako já, přivítáte hosta Bolka Polívku! Promiň, Bolku, ještě kontrolní otázka. Je tady pan Odvárka, prosím vás? Je, dobrý, já jsem na to zapomněl předtím. Taky, dobrý. Ale prosím... To je kdo? Nevím, toho neznám. Ale já jsem trošku překvapený, Bolku, musím ti říct, protože začíná prezidentská sezóna. Já vím, ty narazí na to, že nekandiduji. No, Valašský král, hele, a nic. Je tam totiž ten důležitý rozdíl, Valašský král je na furt. No já a prezidenti jsou na krátký časový okamžik. No ale že bys to jako připojil ke království, to tě nenapadlo? No jednou jsem měl takový, jo, že k tomu Valašsku budeme anektovat další regiony, jako Hanou, jako třeba Moravské Slovácko a tak dál, až postupně i slovenské regiony, napřed to východní Slovensko, potom postupně, západní, potom postupně a tak dál, takže vznikne Československo, ale naše. To byla taková idea. Dokonce tehdy pan Klaus, který byl pouze ministrem tehdy financí, řekl, zastavíte se na hranicích. Jo. To je ticho. Hrůza popadla všechny. No ne, ale počkej, tak neuvažuješ o tom, protože ty bys měl větší šance než kde kdo jiný. No já fandím panu Francovi, až to by byl první neviditelný prezident. Takhle, já tím za sebe. Že ti do toho skáču. Já bych byl pro France, kdyby měl aspoň mapu republiky na sobě. Já se taky trošku bojím, že potom by možná bylo na snadě, aby bylo u nás povinné tetování. No, to je možné. Taky by se to možná vyrylo pak na vlajku, aby jsme to měli jaksi zpestřený. Ale na druhou stranu já proti tomu nic nemám, že se někdo tetuje, ale pro takovouhle nejvyšší funkci mi to ideálně nepřijde. No mě na tom zajímá to, že opravdu byl vlastně pro nás neviditelný. A navíc je to malíř, a navíc je to ještě muzikant skvělý, takže... No, ale tak to mě trošku zklamalo, že ty jako král a furt všude Valašský král, teď je šance. Honzo, uvažoval jsem o tom taky, ale pak jsem zjistil, že jediným důvodem, proč bych chtěl být prezidentem, je jedna jediná situace, kdy ten můj sekretář nebo sekretářka mně přijde oznámit, čeká vás tam už druhý den ten pan Pecha. Říkám, jaký Pecha, to je váš kolega. A já říkám, jaký kolega, no hráli jste spolu divadlo, protože vás říkali jste mu Peca. Já bych řekl, Peca? Neznám. Ať vypadne. To je jediný důvod. To je jediný, co by tě těšil. Druhý zklamání, promiň, zvykl jsem si v posledních letech, teďko vždycky každý rok bylo nějaký dítě. Jo. Teď, Bolku, já nevím, co je. Moje maminka tomu říkala podzim života. Jo. No na druhou stranu, ale podívej, tak ne, že by si jako byl nějaký troškař, já k tomu mám velkou úctu. Většina hostů, když tady jsou, tak pokud jde o děti, cítím se dobře. S tebou mám svým způsobem takový skřítkovský pocit, protože ty máš dětí 6, že jo? 6, s Pecou 7. S Pecou 7. No, ale... A nemám vnuky ještě, mám dcery, které jsou ve věku, kdy vnuci by mohli již přijít. A nemám vnuky, tak mám takovou chuť, říkám, Marcelko, koupíme nemocnici, třeba je to, tedy porodnici, třeba je to Trkne. No ne, ale na druhou stranu, počkej, ty máš 6 dětí s 3 ženama? Ano, já... Že to počítáš teď, kolik. Ne, to já mám v tom... Velmi dobrý přehled, ale... Já jsem si to vypsal, protože já se v tom zas tak nevyznám. Tak mě vyzkoušej. Hele, oblíbený zkoušení jsou roky narození dětí, seš v tom pevnej? Ne. No. To je oblíbený na otce vždycky, ale podívej, ano, se 4 ženama, jak to mám podle mých propočtů. Kamila je dcera s ženou Stanislavou. Stanislava byla první žena. No ano, já jsem totiž, proto to mám trošičku zmatené, paněvač, já jsem 3x žena se 2 ženami.
Počkej, to jsem zase zmatený já, třikrát ženatej se dvěma ženami. Ano, já jsem jednou s touhle Staničkou Polívkovou, která do dneška je Polívková, a pak jsem dvakrát se Chantal Poulin, která do dneška už není Polívková. A ty jsi dvakrát ženatej... Jednou v Americe a tam jo, to nebylo platný, jak jsme se museli reženit tady jo, takhle. U nás. Dobře, no a tak pak byla ty děti, aby jsme prošli, čili... Dcera Kamila je s tou ženou Stanislavou. Ono taky ti to udělá dobře, že si je vůbec připomeneš takhle, ne? To příjemně osvědčí. Se ti vybaví, jo? Já si vybavuju ty tváře. Ne, že ty máš paměť. Jako fej. Pak je Anička, tu máš s Evelínou Štajmarovou, že jo? Vladimír, toho máš s Chantal. A teďko je Jan, František a Marie s paní Marcelou. Jan, František, Antonín a Mariana, ano. Ono to znamená, že jich víc, ale mají jména Jan, Boleslav, František, Antonín a František Mariana. Antonín, já takhle, já myslel, jo. Že jsem Toníka si nezapsal, ne. Jako. Jo, to je František Antonín. Možná chybí Vašík, ale to není důležité. Jo, to není důležité. Takhle, já tam dával manželský děti. Já jsem do ničeho jiného nešel. Já jich víc nemám. No a tak z takový tý péče, co ty jako otec poskytuješ, co bys řekl, že je to dominantní? Já dlouho jsem se považoval za otce typu ambulantního. Ambulantní. Že přijíždím, když je potřeba. No a dneska? No dneska, když vidím ty malý a je to krásný pozorovat ty budoucí dospělé. No. Vědět, že ty jsi to bývalé dítě. A teď vidět toho malého, že oni mají 8, 6, 4, že? Ta Marianka je 4 leta a teď ty dva kluci. A teď vidíš, teď jste to měli taky velkou krásnou rodinu. A teď víš, jak ty sourozenci, jak jsou tam ty různý, jako, jak se oni spojí a potom zase se rozpojí pohady, pak se zase, a to je nádherný. A tak je nádherný, oni každý to dítě, jak si kdesi v hloubi, jak jsem pochopil, chce být jedináčkem. A nebo chce mít, jak říká Jeňa, maminko, já bych chtěl, abyste měli ještě jedno dítě. A Marcia říká, já byste byli dvě holčičky a dva chlapečci. A on říká, Jeňa, ne, já bych chtěl chlapečka, když máš Františka, ale František je blb. Tak chce náhradního, bratra, protože tenhle se nepoved. Mu. Ano, nebo pro něj není ideální. No a teďko bychom se tady ještě podívali taky na něco z toho, co se teď objeví brzy v kinech. To je, myslím... Aha, můžu se takhle obrátit? Zádi, můžeš se obrátit. Ty to teď takhle máš krásně. Tak. A ty, Reška, zase do hospody? Jak jsi to poznala? A tu nemůžeš zůstat aspoň jeden večer doma? Vždyť jsem doma pořád! V hospodě jsi pořád! Pojď, budem se dívat na televizi! V hospodě je taky televize, jestli to nevíš! Tak jdi do prdele! Tak to je z filmu... Ty jdi do prdele! Je důležitý zdraví! To je z filmu Tomáše Vorla, že jo? Volné pokračování, jak píše Cesta z města, ale tohle je Cesta do lesa. Tohle je Cesta do lesa. Ale takhle, když člověk vidí tuhle ukázku, ten zemědělský motiv, to ty hraješ rád, ne? Já to hraju poměrně rád. Vím, že to je jako víceméně žánr, který je pohrdaný, ale jakož jde o komedii a my jsme potomci bratři Brštíků a... Takže my víme, co tam Morava obsahuje a co ta vesnice nám všechno může dát. No a ty jako farmář. No a navíc, jako já jsem to mezi zvířata žijí. Mezi a zvířata jak to je, prosím tě, s tou farmou? Jako ty ráno vstaneš a třeba jsou nějaký schůze, kde to řídíš? Jako, to taky máme porady. Máte porady? Ano, no, že se bavíme, co se povedlo, co se nepovedlo, že nám chybí seno a traktor zase nefunguje. No a co ty děláš, když ti řeknou, že chybí seno? Já řeknu, pánové, tak si něco udělejte. To není možný. No to snad nemyslíte vážně. Vážně, jsme bez sena. Já sám jsem viděl tolik trávy, když jsem šel sem na tuto schůzku. A vy mě řeknete, že není seno. No ale neříkej, tak ono to musí být docela velký problém a velká zátěž řídit tu farmu, ne? No, já bych to řekl. Teda kromě toho, že řídíš ještě divadlo, že? No, ona pak... hodně se o to stará Marcelka, která no. Jako to má takovým i svým zájmem, protože ono to není jenom farma, ale taky je tam, že tam jsou taky dvě hospody a
je tam výstavní sál, je tam konferenční sál, tak je to takový už dneska komplex, jak má ten Labuda, Marian Labuda, držitel Oidipovo komplexu, tak já jsem ten komplex, je to velký, tam je 15 zaměstnanců. 15 zaměstnanců? No, to znamená, to musí být recepční, že? A teď musí být ty zemědělci a teď do toho jsou číšnici, kuchaři. Hele, a třeba kdo vybírá recepční? No většinou Marcela. Marcela radši. No ne, tak to je asi člověk, kterým ty přijdeš nejčastěji do styku, ne, když se vrací v noci. Na mnohé z nich. Co? Ne, ale... dobře, tak ty přijdeš do styku jenom s vedením té farmy, ne? Ty tam jako no i to ne, myslím, to je přece jenom malý kolektiv těch 15 lidí. A, takže my se známe a máme se většinou rádi, usmíváme se. Někdy i falešně se na mě usmívají, to já už hned poznám. Znáš, jo. Ale je to takový, jako, že vlastně ty lidi to tam baví a nás to baví taky. A, takže je to spíš taková rozšířená jakási rodina, teď jim ale příliš lichotím, neberte to vážně. Jo, oni když to pak jakhle uvidějí, tak spichnou. No a prosím tě, teďko ještě k těm dětičkám, jenom tak... ty je máš vlastně v ohromném rozmezí, byl bys to schopný odhadnout? Já, lidi, já mám pořád pocit, že on něco ví. A že tady něco řekne. A já celý zčervenám. Ne. Ne, ale s těma dětičkama, tak ty máš v ohromném rozpětí, jak si časově, můžeme ho jenom odhadnout, aby ses netrápil. No tak je to od, třeba řekněme, zhruba od 35 do 4. Od 35 do 4. Už by se na to dalo hrát docela. No, a tak jak jsi spokojený, tak ale oni ty děti docela prosperujou, chovají se dobře. Je to radost, když máš taky děti, když no mám, radost. No ale já se ptám tebe, já právě. No ne, já ale jsem rád, že... Prosperujou, že jo, ne, drogy neužívají, nejsou vyvrhelové, tak jsi spokojený? Ano, podařilo se mě z nich, těch starších, vychovat normální alkoholiky. A no prosím tě, a definice normálního alkoholika je jaká? To je ten, který nebere drogy. Jo, takhle. Čili ten jenom pije, ale nic jiného. No to už je dneska romantický případ vlastně, jo. Štěstí. To dřív se na ty lidi ošklíbali a dneska říkají, to je velmi slušný alkoholik. To je slušná rodina, podařilo se v těch... Ten otec jenom pije, teď on nic jiného nedělá, nic špatného. To se taky posunulo. No teď jo. Si všimni, co je s kouřením, to bude i s pitím. Myslíš? Já myslím. Takže bysme něco zorganizovali. Já to mám zorganizovaný. Ne, že by nějaký hnutí. Já bydlím, no to ještě hnutí, no to víš, jo. A to udělíme to tak. Sen každého Řeka je bydlet nad svou hospodou s výhledem na moře. Ano, to jsem slyšel. Já bydlím nad hospodou, dole mám tu hospodu, tam ty štamkasti se sejdou a když nám někdo řekne, že tam nesmíme kouřit, tak musí rychle vykouřit. Já zapomněl, že ty máš svou hospodu, člověče. No právě. To je řešení. No. To je řešení. A pak mám ještě dobrý nápad, když už jako by měla být pevně oddělený ty prostory, kuřácké, nekuřácké. Ano. Tak jestli ta hospoda je dost vysoká, nahoře, ať sedí kuřáci a dole nekuřáci. Dole nekuřáci. Že kouř je jak známo nahoru, že jo? Počkej, a pak já mám ještě... Zase ještě ty lidi dneska, co? Máš je vždycky takový? No to výborný jsou dneska. Připomíná naše recepční. Ale... To jako kdyby vás vybírala Marcelka. Počkej, ty je rozdráždíš, hele, ty za chvíli odejdeš. Druhá věc je... Tak to se budou dělat dechové zkoušky v restauraci, že přijdeš, tam bude stát ten recepční nebo lidboj, ty na něj dechneš a mu řekneš, ty ne. Protože no. To kouření, jedna z věcí, kromě toho, že to škodí zdraví, je pach, ale já znám lidi, co jsou cítit, jak si, když jsou nekuřáci a do restaurace můžou a můžou tam i tam, víš, tak mně to přijde neregulérní, pojďme být teda důslední. Že tam budou pachové zkoušky u dveří, a ne každý projde. A pak bude vedle kutloch pro smraďochy, tam se bude hulit, chlastat a to bude hospoda. A tam bude jenom, jak je ta výstupní kontrola, kolik jste vykouřil, kolik jste vychlastal, můžete domů. Můžete domů. A ještě nakonec řekne, ty voníš nádherně, mu řekne. A nebo ještě voníš, ještě voníš se zpátky. Vrát, ty nejsi úplně, ty kus. Zpátky? Ne, tak já z toho mám vždycky takový pocit, že se to trošku zvrtlo. Vůči tomu kouření trochu nespravedlivě, ale myslím si, že pití je za dveřma.
Teď nevím, který to je herec, ale slyšel jsem nádhernou myšlenku. Tak bohužel, cituju herce, který jsem zapomněl teď jméno, je to starý muž, který říkal, že má vymyšlenou demonstraci důchodců a že pohrozí vládě, že aby pohrozili vládě, že přestanou umírat. Což a že se tím ta hláda bude muset chtě nechtě zabývat. No to je. Tak to je, oni ti hned začnou vysvětlovat, že to je jedna z největších položek, která v tom státním rozpočtu je. Ale Bolku, my bychom v tom měli být trošku opatrný. Protože už se blížíme. Je to oblast, kam intenzivně pochodujeme. Ty jsi mladší. Já vím, tak jestli tam přiběhnu o 2 roky později, nebo co. Ale páska už protrhnutá. Bolek Polívka. Yeah.